Pojď, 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 Jesse! Dobré, dobré, jdeš, dobré, jdeš! Vyzdávaj to! Pojď, Jesse! Jinak aby už bylo času a pokud nevíte něco, co byste pomyslet si, tak mrkněte na webovky, mrkněte na Facebook, Fitmonster. A nebo taky další na podchodu, tam se podívejte na všechno tam krásně, uvidíte, že jsme tu jak to všechno dopadlo. Nebo... Boj, boj, boj. Pěkně, pěkně, v klidu. Super, super, boj, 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 hezky. Krásně. Hustý, hustý, pojď! Přijdu! Dobře, jdeš, Kristi! Pojď, Kristi! Dobře, dobře, Kristi! Pěkně, v klidu! Pojď, pojď, pojď! Super! Pojď! A pojď! A musím říct, že kluci podokou je tady něco fantastického. Vypadá to fakt skvěle. Dobře jedeš, Kristi! Pojď, Rado, skáčej! Pojď! 16! Rado, pojď! 17! Hezký, Kristi, pojď! Jdeš brutus, Rado, pojď! Dobře jdeš, Kristi! 19! Pojď! Hezký, hezký, pojď! 3 minuty! Pojď! Super! Pojď, pojď, pojď! What a race! Dobře jdeš! Super! Super! Hustý! Pojď! Dobře, Kristi! Pojď! Super, super! Na pohodu, pojď! Pojď, pojď, pojď! Zdáče, John Kvartu zmrzu! A pojďte pozbudit atlety trošku víc, asi to zřejmě potřebujou. Pojďme zvazovat, pojďme zakřičet. Pojď, pojď, Kristi, pojď! Dejchej a pojď! Super, pojď, Kristi! Pojď, pojď, pojď! Pěkně, Kristi, pěkně jdeš, vydejchej, vydejchej. Žádný nejsou, tak klidně nemusíte ani vážit slova, prostě to tam. Nasaďte, zařujete si. Vy, co vidíte, pro nás to bude šlape. A kliky. A pojď. Dobře, pěkně jdeš, Kristi, pěkně. Jdeš jak pila. Dobrá, no. Pojď, Rado, sakra. Pojď, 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 hezký. Pojď. Rychle, že? Já to říkal, že rychle, že jdi dělala dřepy jenom. Pojď, Kristi, pojď. Hezký, hezký. Pět minut. Pojď.
Pojď, pojď, pojď! Dávej, dávej, dávej! No, a oni mu dali hezky! Dobře, Kristi, dobře jdeš! Babel, 9! Kristi, pojď, super! Pojď, drž to, drž to, super! Pojď, pojď! Hezky! Nevadí, nevadí! Čas?